ahead. Bydlím na okraji slovutné sluneční soustavy, tam, kde se v podvečer potácí opilé postavy. A pohled na Králičák, pohled na sjezdovku, pohled na další sjezdovku, Čechy. Dnes konečně děti začnou známkovat své učitele. Dnes konečně krávy se píšou petici s názvem To vy jste šílení. Máme spíčen vás s Terkou. Máme tady třeba GoPro. GoPro video, samozřejmě. Tady vedle mě hnedka stojí Přema, který není určitě vidět. A za ním je Kapík. Lítat kolem otevřených klecích.